tramvaje v Československém Švýcarsku. No, jedej tady. Nevím, jestli by to trubek vůbec zastavil. Ale je pěkně tady. Dorazili jsme ke skale. Ke skale jsme dorazili, na kterou polezeme. Je tam vedena ferata bičková, jednoduchá. Takže tady má. Vyražíme. A tam nahoru vede ferata. Ještě si vyfotíme samozřejmě. Tady chybí normálně stup nějaký. Tak se tam dostanu k tomu. Nebudu muset. Je to kouže, kde si chytnu. Tady je špara. To je furt daleko. To je furt daleko. Tady. A jsem tu. Jsem dobrý. Lánku. To nemusí ani zacvakovat. Já vím, já vím. To je žabička. Žaba. Tady. Vyfotíme žabu. Žabu vyfotíme. Tuna, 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 jdeme, tuna. Tak zatřekneme se už. Jsme v patřičné výšce. Tak na Frantu počkáme. Na Big Bosse. Tak posun se sem. A Frantu posun se nahoru. No a je to takové zajímavé. Že se plazíme po skalách. Ale si ten křičující výraz. Ne, ne, ale to nejde vidět, když se směl, já víš? No ale já jsem to jako udělal ten křičující výraz, jako tak... že padám. Jo, jo, že padá. Že padá. Je, toto je pěkné. Jo. Kterou? Yeah. Tam nejdem teda. Tak. Tady je klasický jevřiček. A rychle. A jsme tu. Tož pěkné to tu mají. Pěkné to tu mají. A není zahodno spadnout.
Krásné Pavel má vždycky pohled. No, taková pukvinka. Teď tady už budeme žilet. Takže vždyť. Někdo tady má nějaký jízdo na pojměl. Takže nějaký hajzl tady nechal ty činku. Jo, nějaký čuně. Je tam i perla hvesl, to no, je to bordel. Ja. Ja, je to stěna, paní. Já je nevidím, že tma. Podíváme. Jo, s těma patronama projdem. Jo. To tak vypadalo, já jsem vážně myslela. Ten test to pět tady tak jo, je to tady. Taková. U nás je dolů. Franča. Nazdar. Mohneš. Mám si to na ksicht strachu, ale nevadí. Jako z Ostravy si a stěžuješ se na Prah, jo? Je tam výhled? Tak jdeme tam. No ale kdyby tu nějaké rozumné uchyty, jako bych řekl. Na které straně? Aha. Tak. Hop. Nebude, jak to půjde zpátky. Dobrý. Jejky. No to neskakej. Ty vole, jsi blbý? Tak jdem, no. Tak já jdu. Je to někdo první? Počkej, se vidím záběru tady v tom stínu. Co mám dát nohu? Tak. No. Jo, ale tak je to pěkná. Pěkná je to. Mhm, ahoj. Nazdar. Tak já se posunu, jo? Jo, díky. Nezalazím. Tak. Postav se na plošinku, počkáme na Františka. Františka. Tak to pupino jsme šli. Jo, to tam mám být zapnout. No. Jo. Tak, já se posunu. No. No, kde to takové? Já se napřipnu, ano. Já se napřipnu. No, počkáme, jak to připnu. Nevidíš, že to mám. A je to tu nové, jako bych řekl, i ty lana, všechno ty spojky, jde vidět, že to je to tu čerstvé celkem. Víš, co se mi líbí, že tu mají i ty kovové spojky a se ti to neopírá o zeď a nešpačneš se. Takové tady tohleto. Tady tyhle ty víš? Pak tady spadnout tak jako ne. To určitě bych nechtěl. No. Jo.
Takže víš, on to tahal tady a já jsem to... A je zastránku. Ono to totiž tak nevybírá tu skálu asi. Karabiny se nešpatří do skálu, tak jsem to říkal, no? Karabiny, je to vám. Pěkné, tak to dovlezem. Něco víš? Ty ale víš, ty sranda, tady jak se šplajcneš, tak jsi vyřízený. No, jako je to maso celkem, víš si tyto. Tak. To vidím, máváme. Je to tu pěkné to tu je. Je to tu dobré. Co to je za čudlík tady toto, nějaký bod? A vy, kdyby to máte, a tady to máte. Jo. Super, tak. Nemá to taky vody. No ale mě svítí do oča jako jo. Takže jsme dorazili na vrchol tady tyhle té skaly. Ušli jsme nějakých 600 výškových od Labe, myslím, že to je. Tak to se ozývá tady úplně celé dokola, nevím, no. Celé dokola to tady je. Každý ví, že Franta dorazil a že kýchá, že? No, je tak. Tak to vypadá. Úplně bomba.